Zdravím vás a v novém roce prvním dílem druhé série Zázem TV Dešenice. Už tady jsou hlavní brambor. Jdeme se podívat na vysí plastický operace. Ahoj! Tato se kolektivně vás všech čtyř. Jak se vám bude další koncert? Ale to zpravo. Okay. První kolegyně. Dnešní koncert další. Nesmí se kolegyně, moji si to promyslí, máš tu nevýhodu, že ty musíš vyvěšet první. Jakou písem jsi přehodl do prkáru? To je tak na rychlo položená otázka, že mě úplně zaskočila. Nejseš tak na rychlo jako kolegyňka. Dobrý, momentálně jsi druhá na řadě, já to zkusím takhle, jo? Já momentálně nevím, jak se jmenuju, takže... Já to, že bych viděla jako písničko ještě na... To nejseš momentálně jediná, ale zkusíme to... Dobře, zkusíme to po kolegyně. Já přejdu vedle, dobrý. Jakou písem jsi přidala do repertoáru? Já bych přidala Mandraži diplomat. Stop, vidíš to? Ta ví hned. Platil jsi taky. A proč? Protože tu písničku mám ráda a věřím, že by jich podání by to byla pecka. No. Výborně. Děkujeme za konou odpověď. A kolegyňka? Co říkáš na dnešního prezidenta zvaného Dvojí brada? Horší je. Myslím, že to nepotřebuje komentář. Ale co bude znát tvůj komentář? Můj komentář, radši bez komentáře. Myslím, byste přijel do repertoáru? No, já jsem samozřejmě souhlasila tady s kolegy. Tak určitě toho diplomata, to je úplně super. To mě fakt dostává do kolena, je škoda, že nehrajou. Já jsem ještě zeptal, kolegyně říkal diplomat? Ano, diplomat od Mandraže, slyšel jste? Já myslím, že to bude opravdu plodný rozhovor. Co říkáš na prezidenta zvaného Dvojí brada? Koho myslíte? Já nevím, koho jsme zvolili. Já ho nevolil. Já právě také ne. Tak buď jsme volili Kýžete. No a toho byl super prezident. Ten byl super, jo? To je jediná řeči. Koho? Havla! Havla! Havla, Havla, já jsem tady volila sort. Škoda, že to nevyhrál. Karlíka jsem volila. Volila jsem Karlíka. Čaju. My jsme vozili teda, jsme volili Avatara. A proč jste volili Avatara? Samozřejmě vyšel film Avatar, pro nás to byl jako těžký respekt, takže my jsme ho brali jako náš idol, tenkrát na vsi. Vy jste volili našeho budoucího prezidenta podle filmu Avatar. Samozřejmě, ale měl hezký tetování. No a víte, že Avatar nebyl český film, že jo? Použil to vím, a lituju to hezký. Říkáte, že Rady Taklovsku taková přestala uvádět ale Gundíková. Tyhle faktor jste mě opravdu... To je normální důvod. Jo, to přišel, to je přesně. Takže já jsem stále na to, že Rady Taklovsku takovádí Adela Gundíková. Uvidíte v neděli. Já myslím, že v neděli budu tak auf, že nebudu schopná nic dělat. To začal vádět Petr Moučku. To už to nebo je? No to je mrtvé, ne? No to je, ne? No by nám si mikro tlačenky a 3 litry. Šlo by to? No, další týden. Výborně, a kde to můžu vyzvednout? V Benině. A když se dělá to na další koncert? Jak se ti líbil? Dobrý? Co by se na ní změnilo těch hovada?
Co by se na ní přidalo? Všechno. A co říkáš na dnešního dvojbradu prezidenta? Asi, že jsme volili spolu, viď? Koho? No, našeho prezidenta. Toho blbce. Čekali jsme na něj, viď, spolu? Na Rudě tenkrát. Jo, jo. A ten tvůj vehement. Koho by si volil místo něj? Nevím, všichni ostatní. Jak se díl blížší koncert? No, už se to vždycky. Co by si jako změnil na kapele? Asi ani nic. Jaká písa se ti rukala nejvíc dneska? Strašná za koleno. Strašná za koleno? Matko, to je? Na škoru? Kterou písa by si přidal navíc? Kamerová problém. Něco od Andraši, jak kterou? Třeba mechanika. Mechanika třeba? Ne, Valmekin Gopičat, to je jasný. Cože? Ne, nic. Tak rád bych tě nechal sát. Třeba, třeba. Jak jste měl blížší koncert? Dobrý, no to super, hezky odbočený. Co to líbilo? Co by si tady zmínil na kluka? Já bych neměnil nic, jsou pěkný. Beníka znám z práce, super člověk, žádný problém. Kapela se mi líbí fakt, jako jsou účastní. Jakou písem bys jim střelil do repertoáru, aby ti hráli pro tvých srdce? Já bych šáhnul trochu hlubějš, třeba Vejce, Ježí Babo, Ježí Babo. To jsem dlouho neslyšel. Samozřejmě Ježí Babo, Ježí Babo se hrálo, je to tam 5 let zpátky. To je pravda, s tím souhlasím. Chodil jsi už tenkrát? Chodil. Asi chlapci umí anglicky, tak patient faster. Tačko, to je? Original pro něco, nevím. Nevím, za co původem, ale je to zpěvačka. Zpívá hezky. Je to něco jako Nightwish, ale trochu z jiného soudku. Pavla Kapitánová? No, má trochu jemnější hlas než Pavla. Co říkáš na dnešní politickou situaci? Co tady za hovno? To rovno. Co říkáš na holky tady dneska? Dobrý buchty? Buchty byly dobrý, to přiznám. Kolik jsi měl? 3. Na záchodě? Ne. Tady? Ne. Venku? Ne. Kecáš, vole. Čau, Sladno. Jak se ti dneska povedlo naši zábavo? No, povedlo se asi víc, než jsem, líp, než jsem čekal. Taky si myslíme. Ale já to dělám taky pro zábavu, protože kdyby jsem to pro zábavu nedělal, tak ty zábavy dělat nebudu. A musí být snad jasný každým. Protože ty zábavy dneska to už je taková charitost. To je pravda, ono to spoustu lidí nechápe. Dobrý. Co říkáš na dnešní politickou situaci? Politická situace mi nezajímá. A co říkáš na prezidenta zvaného dvojí brada? No comment. Děkujeme. Jak se vám nejbližší koncert? Úžasný. Další? Parádo. Super, skvělé. Co byste změnili na kapele? Nic. Nic. Všechno. Písem by si přišel do repertoáru, přidala. Selaví. Přidala? Moment, vracím otázku. Selaví? Proč? Protože tady všichni chtěli, aby mě nehráli. Může to upírat. Já chci Kali, nevím, ale prostě. Call me maybe. Jestli můžu, tak to bylo úplně můj návrh. Zahrát Selaví a zbývá to karantot. Pozor, můžeme být premiéra televize, můžete nám to zpívat? Já určitě ne. Můžeme. No, tak zločí, já to nevím. Pojďte, zkuste. Se laví, tím to končívá. A to mě nebaví. Hrajte ještě dál, naposledy. La la la.
to stačí. Děkujeme za vědu, tak to tady jdeme dál. Trápí se se ti, nevím, že jsme ho odpotali. Pedna od rusky. Co to je? Šamán. Co nehráli mu? Hráli šamana. Ty jsi byl zrovna chcát. Teď to fuš vejkal, ty vole. Hráli šamana. Ano, přátelé, to byla bonusová otázka. Samozřejmě jste ji uhodli, takže hráli. Hráli šamana. Dobrý, ne? A která tam by se líbila? Šamana. Co říkáte na dnešní politickou situaci? Tady je dobré. Proč? Tady je to paré. Proč? Všichni jsme se oželi a rozumíme si. Kouříš? Ne. Já taky ne. Já to mám rád. Co? Politickou situaci. Říkáš na prezidenta zvaného Dvojí brada. Já už jsem zvíkala. Nespokojená. To prosím. Já už jsem to řekla. Ty mluv? Já jsem říkala, že jsem nespokojená. To bylo vedle na kolegy. Je to jedno. Můžu tam dvě nebo tři brady. Takže jo. Dobrý. Je to smrt. Jednou. Je to smrt. Momentálně v živým přenosu vidíte Pupendo, takže. Jo. Jsi urmání, kdo máte, ty vole. To bylo Pupendo vlas a s grácí. Já ho ztratil. Ještě bych se zpomenul 10 korun, jo. Co si přitom prdne? 10 korun stačilo. To si jasno, že to bylo zezna, tam je dopadne. To už je její, jo. Zdravíme mimořádné sprovo. Tohle je rozmutá, když zapadne. Se nacházíme ve speciálním díle. Co říkáš na dnešní fondu? Co by se na ně změnilo? Na dnešním koncertu není na kapele. Může být tři hodiny. No kapele. Kapele je naprosto dokonalá, takže tam není žádný změn potřeba. Trouky se by jsem přidal. Trouky se by jsem přidal. Jako asi od Justina Bíbra. Tak na první. Počkej, já musím vytáhnout. Co? Dobré, on si nedal, já on si řekl, jo, a on se dva, tak to máme půjdu. Jo. Oni to máte zavázaný, jako. Kaby, nevím, jak se z toho je propříš. Počkej, počkej, tak to úplně vidím na ten rozhovor. Pojď, pojď. Počkej, to úplně vidím na to. To šlo, to šlo, to šlo. Přátelé, jsem byl právě v tohle sen. Já ho mám mikrofon. Budu muset se s tohle, nevím ani co. Vím o to. Prosím, prosím záběr na paní, která mě unesla. Paní? Stop. Jsi normální! Jo, ty dementí, počkej. Prostáni to! To jsem právě unesla slyšel. Ale umím vám roztáhnout, to je ten problém, jo. Umím, ono vůbec neroztáhnout. Kam jdeš? Ono, slyšel zvaná Copperfield.